15 letech najednou kam půjdu. Samozřejmě komunisti měli svý představy, tudíž k lopatě. No a samozřejmě já jsem jako docela mámu tvrdou, která věděla, že nesmí se člověk bát. I tehdy, když se člověk nebál, tak si mohl dosít si svého. A máma řekla ne, k lopatě v žádném případě, já jsem jako nešikovnej prostě člověk. Já jsem plnil zájem mozkový blan, takže zrovna manuální moc zručný nejsem, takže žádný řemeslo prostě nepřicházelo v úvahu moc u mě. No a máma řekla, víte co, tak bude prostě jako jediný dítě v republice, nebude ani zaměstnaný, ani chodit do školy. No počkejte, jak si to představujete? No do 18 můžu živit. No tam vlastně zjistili, že narazili, takže chlapci nahoře dali hlavy dohromady a vyřešili to velice šalamounsky. Zaprvé řekli, že Sláva Volný příliš řve do světa jméno, protože otec v té době samozřejmě, protože měl na starost naší vlastně interní politiku, naší interní události, tak neustále se otíral o vysoký pohlaváry, tak zrovna ho teda oni vlastně strašně ho nenáviděli, zvlášť Husák, ten ho teda naprosto ho měl jako bolavej trn v patě, otce. Tak řekli, víte co, dobře, ale uděláme tady jednu věc, že máme takový požadavek, aby si nechal změnit jméno Sláva na jiné. Odplata. Možná také pomsta. Kdo se komunistickému režimu znelíbil a dokonce jej ostře kritizoval, ten mohl očekávat opravdu tvrdou odplatu. A když byl mimo dosah kritizované státní moci, pomstili se všemocní tajní policisté jeho blízkým. Tedy těm, na které si troufli a kteří se zpravidla nemohli bránit. Takto musel za svého otce, redaktora Svobodné Evropy, trpět dlouhé roky Sláva Volný. Zatímco jeho otec se stal jedním z významných postav českého vysílání této svobodné stanice, jeho syn za železnou oponou nemohl ani vystudovat, ani najít slušné zaměstnání. Dokonce nesměl mít doma ani vlastní telefon. Ale nenávist bude pokračovat i po smrti. Až otec zemře, nepustí syna ani na pohřeb. Rok 68, srpen, byl jsem ve ozdravovní Kamenici nad Lipou, protože ten rok vlastně celý pražský jaro jsem promarodil. Potom jsem měl teda do ozdravovní Kamenice nad Lipou a tam táta za mnou přijel a jsem netušil, že ho vidím naposled, že táta mi tam vlastně říkal, hele Slávo, už je ti 12, musíš být chlap, pochopíš za čas, že věci nejsou jednoduchý, že svět dospělých je trošičku složitější než ten dětský a vím, tak si vzpomínám, že mi dal nějaký švýcarský nůž na památku jako muži, takový ten klasický švýcarský nůž, červený a říkal, hele Slávo, kdyby ti cokoliv o mě někdo říkal v budoucnu, nevěř tomu, bude to, věci se skutečně nejsou černobílý, já se ti nějakým způsobem vždycky ozvu. No a zmizel. Tyhle ty slova samozřejmě dochází až postupně potom, jo? Že jako 12letý dítě, vyjevený, tanky, protože v té době jsme byli na Praze 6, takže hned pro mě máma přijela s očímem, že naši byli rozvedený a na 6 jsme bydleli, tak tam ta invaze těch tanků byla co nejsilnější, že generální štáb, ruský velvyslanectví, Pražský hrad, takže skutečně tam jako těžká technika vojenská tam byla v každé ulici několikanásobně větší než kdekoliv jinde v Praze a potom to jsem ještě nepochopil a potom jsem pochopil vlastně, co to znamená být synem Slávy Volného, jsem pochopil až postupem těch let, kdy jsem dospíval, když se rozhodoval o mý budoucnosti, což byly těch 14-15 let, kdy se člověk má rozhodnout, co bude dělat celý život. A tam se najednou tvrdě dopad, lidově řečeno, na hubu, že jsem zjistil, že ta budoucnost ta není růžová, ba přímo, že je černější, než jsem sám jako myslel. No. Základním takovým nástrojem byl vlastně kádrový posudek, bylo to stigma občana druhé kategorie, které se dostalo také prostě těm potomkům nepřátelé režimu. To znamená, stáhlo se to s nimi od začátku, týkalo se to školní docházky,
dalšího studia, případného pracovního zařazení, cestování a tak dále. Takže to byla základní věc, která vlastně byla určitým nástrojem pro jejich postih. Při tom postihu hodně hrálo roli to, jestli toho člověka, toho nepřítele nějak ten režim ještě potřeboval, jestli od něj něco čekal. To znamenalo v tom případě také to, že režim mohl být trošku mírnější, že mohl korigovat ten prudký, ten přímý dopad na ty potomky, ale pokud toho člověka vyhodnotili jako jednoznačného nepřítele, od kterého nemohou nic jiného čekat, tak ani ti příbuzní nemohli čekat celkem žádné smilování. 15 lety to člověk jako cítí jako křivdu, ale zase takhle, u nás se opravdu všechno řešilo na rovinu. U nás nebyli takový, že Slávo, tak jako to nesmíš chápat, to ještě nechám. Ne, protože vlastně jsem byl naprosto vržený do té tvrdé reality, tak mě to máma řekla zcela jasně, Slávo, buď si to jméno změníš a bude to takový ten úhybný manévr, anebo skutečně můžeš skončit někde u lopaty. A v těch 15 letech si člověk vlastně uvědomí, že není na výběr, respektive je, ale samozřejmě, že to jméno pro mě bylo to nejmenší zlo. Takhle stejně mi každý říkal Slávo, že jo? Ten Jaroslav to bylo na oficiální dokumenty, ale stejně jsem nikdy na Jaroslava neslyšel. Když mě bylo 16 let, byl jsem po první rok na střední škole, tak asi bylo ve 2:03 ráno, bylo kolem 19. srpna a zazvonili u nás dva tajní a zeptali se mámy, máte doma syna? No máma se zjištěla, no samozřejmě, kde by měl být, jako dítě noc, tak mě prostě musela zbudit a výslech jsem absolvoval Ličkalově ulici. Jasně mi dali na srozuměnou, proč jsem zadržený, že vím, kde jsou zbraně, že se připravil nějaký puč, jestli to má provokace z jejich strany, nevím, prostě tak jsem se tam, vydýchal jsem se tam až do rána jsem tam byl, no a ráno mě pustili s tím, že prostě mě budou hlídat dál. Jo. Tak samozřejmě tohleto člověka, na mladém člověku to zanechá docela úděsné stopy. Takže já jsem se vlastně nemusel setkávat s nějakýma chartistama. Já jsem se vlastně ani nestýkal takhle, jo, protože pro mě, já už jsem chtěl mít prostě klid, jo, v těch 15 to prostě chápete jinak. Jo. A máma taky měla o mě strašně velký strach. Ta kauza byla komplikovanější třeba v tom, že režim v těch 70. letech doufal, že Sláva Volný se třeba vrátí a státní bezpečnost podnikala v této věci určité kroky, ale ty šly jako jinou cestou. Ta StB nedoufala, že by a nepotřebovala vlastně využít toho syna Slávy Volného k tomu, aby toho otce vydírala nebo nějakým způsobem přiměla k tomu, aby se vrátil. Vím ale, že potom jsme se už ani nějak tak nebavili o tom komunismu, akorát, že táta, to jsem z něho takový ten pocit, jak by se strašně chtěl vrátit zpátky sem do Československa. Jo. Táta třeba hrál závodně bridge. Říkal se, že vlastně nějaký předseda za Mnichovskou, jakoby ten klub. A většinou si ty turnaje hrajou venku. Jo. Amerika, Velká Británie a Austrálie. A táta prostě nikdy nechtěl do Ameriky. Jo, táta, což je ironie, ač teda vlastně byl, protože jsou Evropa placená Spojenými státy, tak zrovna jí až tak, jakoby, nechci, že nemiloval, ale to prostředí ho prostě nepřitahovalo. Připadlo mu drsnější, než by asi unes. Po 20 letech, když pracujete pro Spojené státy, což on pracoval, že jo, tak potom tam dostáváte takzvaně zelenou kartu, důchod, byt a tak dále. A on to odmít. On to táta odmít, což jeho vlastně kolega Karel Jezícký tento přijal. Jo. Umřel v New Yorku. Táta to odmít a nechtěl tam. Říkal, hele, pro mě prostě ty bavorský vesničky mě připomínají ty jižní Čechy, prostě já jsem tady spokojený. Najednou si uvědomil,
že ty komunisti jsou obrovský zlo, tak protože tam ta střední cesta nebyla žádná, tak se nutně musel přiklonit k tomu, i když takhle, co to je vlastně jako pravičástí v tom ortodoxním slova smyslu, že jo? To nikdy to není úplně černý a úplně bílý. A táta potom najednou, protože skutečně byl úderný, jo, jeho hlas, jeho projevy, táta hovořil tak, jak to prostě lidi vnímali. A táta prostě bez příkrás řekl absolutně vždycky na rovinu to, co si myslí. A to byla ta bomba, že to přesně se dělo. Když čtete ty jeho reportáže, on prostě ve zkratce vystihl přesně to jádro, kde vlastně ty lidi pálila ta pata, nebo ten trend prostě kde byl.